无数人在战争中化作冤魂，而活下来的我们都成了暴君。投机者见风使舵，就他对头去了，又来了新的敌人。西吉斯蒙德不在了，于是我们转而去粉碎保皇党最后的抵抗。就当我们即将实现胡斯派理想，让波西米亚彻底摆脱大国掌控之时，不幸再次发生了。嫉妒于我的战功，垂涎于我正当的权利，布拉格胡斯派的一支偏离了正道，与魔鬼达成了交易。现在他们与保皇党结盟，并呼吁西吉斯蒙德归来。我的胡斯派所向无敌，但同时攘外安内则是无谋之举。我向波兰和立陶宛的老战友们求援，并得到了援军。兹基曼塔斯、克里布特，一个热爱我们事业的、雄心勃勃的年轻公爵。我们为热爱的祖国带来自由、和平与正义的事业已经卓有成效，而且势不可挡。有了东边盟友的帮助，我们就能和西部塔布尔城堡的友军一起夹击北部的保皇党。我们将再次统一这片破碎的土地，并提醒西吉斯蒙德，胡斯派不是能被肆意压迫和践踏的农民。如果他再次进犯波西米亚，他将面对受烈士杨胡斯的在天之灵所激励的人民的愤怒，并看到上帝的战士杨杰士卡仍然领导着这支战无不胜的军队。上帝的战士们，不要在敌人面前逃跑，勇敢地战斗吧，你们独立波西米亚的梦想。布拉格可以被争取到我们的麾下，成为一个强大的盟友，杨杰士卡。我只需要到圣维特主教座堂去说服那里的人们。Dáš Bůh, stavím. Ano, ano, pane, jak žádáš. Dáš Bůh. Ano, stavím. Stavím, stavím. Co žádáš, stavím. Jsem připravena. Stavím. Co žádá? Ano, ano. Stavím. Jsem připraven. Co žádáš? Jsem připraven. Stavím. Stařbu, robím v dolu. Žádáš. Zdaš čepu dřevo. Sběrám. Ano, jak žádáš.
připravena. Stavím. Jsem připraven. Stavím. Zdaš Bůh, vykonám to. Stavím. Stavím, stavím. Co žádáš? Stavím. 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 Jsem připravena. Vykonám to. Budiš. Stavím. Co žádáš? Stavím. Ano. Ano. Stavím. Co žádáš? Stavím. Co přikazuje do zbraně? Vaša služba. Zajisté. Stavím. Ano. Zbírám. Jsem připravena. Stavím. Ano. Stavím. Vaším službám. Žádáš. Žádáš. Stavím. Ano. Stavím. Stavím. Žádáš. Ano, rozumím. Co přikazuješ? Ano, pane. Rozumím. Žádáš. Jsem připraven. Stavím. Stáš Bůh. Stavím, stavím. Jsem připraven, žádáš. Čepu dřevo. Robím dolů. Ano. Čepu dřevo. Stavím. Stáš půl. Stavím. Co žádáš? Ano. Stavím, co žádáš. Čepu dřevo. Ano. Stavím, stavím. Zdaš Bůh. Čepu dřevo. Stavím. Jsem připravena. Stavím. Ano. Stavím, stavím. Stavím. Vaší služba. Zdaš Bůh. Jsem připraven. Ano. Čepu dřevo. Zdaš Bůh. Budiš. Čepu dřevo. Thank you.
Stavím. Ano, ano, pane, přikazujem, žádá, ano. Rozumím, přikazujem, pane. Ano, Star Bůh. Stavím. Ano, jak žádáš, pane. Vaším službám, jak žádáš. Star Bůh. Jsem připraven. Star Bůh, stavím, stavím. Jsem připravena. Šepu dřevo. Ano, stavím. Žádáš. Ano, stavím. Vaším službám. Již kráčí. Jsem připravena. Stavím. Co přikazujeme? Bojíme. Ano, pane. Vaším službám. Co přikazujeme? Ano, ano, ano. Jak žádáš. Bojíme. Rozumím. Co přikazujeme? Žádáš. Rozumím. Zbraně. Ano, pane. Zdař Bůh. Stavím. Jsem připraven. Stavím, stavím. Ve jménu hospody již kráčí koda. Co žádáš? Stavím. Ano, sbírám. Jak žádáš? Bojujme! Do útoku! Ano! Bojujme! Do zbraně! Vaším službám! Rozumím! Do útoku! Ano! Ano, pane! Bojujme! Jak žádáš? Vaším službám! Co přikazuješ? Ano, pane! Rozumím! Ano, vykonám! Zajistím! Ano, pane! Rozumím! Co přikazuješ? Do útoku!这些干部啊，要见识可。快来帮我们把他们赶走。Jak žádáš. Rozumím, do útoku, jak žádáš. Máme tu šumdy, máme jo. Máš. Jak vidíme, cinku. Ano. Ano, pane. Máš se zjelmě. Jak žádáš. Nám těž klán. Ano. Ano, pane. Já. Co přikazuje, jak žádáš. Do útoku. Ano. Rozumím, vaši, jak žádáš. Zdař Bůh, budiš. Vykonám to. Vaším službám. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Ni de shengdi kano me shishi jintian. Rozumím. Bojujme. Do útoku. Ano. Dan ni me. Jak žádáš. Rozumím, jak žádáš. Ano, službám. Ano, pane. Vaším, jak žádáš. Rozumím. Jak žádáš. Ano. Ano, pane. Jak žádáš. Ano, pane. Rozumím. Jsem připraven. Stavím. Co žádáš? Stavím. Co přikazuješ? Ano, pane. Jak žádáš. Rozumím. Ano, pane. Jak žádáš. Ano, ano, pane, rozumím. Vaším službám, ano, jak žádáš. Co přikazuješ? Ano, pane. Rozumím. Ano, ano, pane. Jak žádáš. Rozumím. Ano, stavím. Stavím. Ano, stavím. Zdař Bůh, stavím. Vaším službám, bojujme. Ano. Do zbraně. Ano, pane. Do útoku.
Vaším službám. Rozumím. Jsem připravena. Stavím. Ano, ano, pane. Jak žádáš. Vaším službám. Ano, bojujme. Do zbraně. Ano. Do útoku. Jak žádáš. Do zbraně. Rozumím. Ano, pane. Jak žádáš. Vaším službám. Ano, pane. Rozumím, jak žádá. Ano, rozumím. Co přikazuje? Jak žádáš. Vaším službám. Ano, pane. Do útoku. Jak žádáš. Ano, pane. Co přikazuje? Jak žádáš. Bojujme. Rozumím. Do útoku. Vaším ano, pane. Ano. Ano, pane. Vaším službám. Vaším službám. Rozumím, jak žádáš. Ano. Do zbraně. Bojujme. Vaším službám. Ano, rozumím. Vaším službám. Bojujme. Co přikazuje? Ano, pane. Žádáš. Ano, rozumím, jak žádáš. Co přikazuje? Ano, pane. Bojujme. Ano. Jak žádáš. Ano. Ano. Službám. Ano, pane. Jak žádáš. Vaším službám. Ano, pane. Ano, pane. Jak žádáš. Do útoku. Rozumím. Do zbraně. Ano. Jak žádáš. Rozumím. Jak žádáš. Co pro mě žádáš? Co žádá? Vaším službám. Ano. Vaším službám. Ano, pane. Do útoku. Žádáš. Ano, pane. Žádáš. Ano, pane. Rozumím. Do útoku. Bojujme. Co přikazuješ? Ano, pane. Do zbraně. Ano. Do útoku. Co přikazuješ? Rozumím. Vaším službám. Ano. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Jak žádáš. Bojujme. Ano, pane. Jak žádáš. Ano, pane. Rozumím. Do útoku.
Žádáš. Co přikazuješ? Ano, pane, žádáš. Vaši ano, služba. Pane, co přikazuješ? Rozumím. Do zbraně. Žádáš. Ano, vykonám. Ano. Bojujme. Bojujme. Vaši služba. Ano. Ano, pane. Vaši služba. Ano, pane. Ano. Do útoku. Co přikazuješ? Bojujme. Ano. Jak žádáš. Co žádáš? Stavím. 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 Jsem připraven. Stavím. Stavbu. Stavím. Ano. Co žádáš? Vykonám to. Stavím. Co přikazuješ? Vaši služba. Do útoku. Ano, rozumím. Žádáš. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Žádáš. Ano, pane. Rozumím. Jak žádáš. Do zbraně. Ano. Vaši služba. Bojujme. Ano, pane. Ano. Jak žádáš. Ano, pane. Do zbraně. Rozumím. Jak žádáš. Ano, pane. Co přikazuješ? Rozumím. Ano, pane. Jak žádáš. Vaši ano, služba. Pane. Přikazuješ. Bojujme. Jak žádáš. Ano, pane. Jak žádáš. Vaši služba. Ano, pane. Co po mně žádáš? Zajist vykonám. Ano, vaši jak žádáš. Co přikazuješ. Služba. Přikazuješ. Ano, pane. Ano. Rozumím. Do jak útoku. Žádáš. Co přikazuješ. Ano, pane. Ano. Rozumím. Do zbraně. Ano, pane. Jak žádáš. Vaši služba. Co přikazuješ? Bojujme! Ano! Do zbraně! Vaši rozumím! Bojujme! Co přikazuješ? Ano! Co přikazuješ? Ano, pane! Jsem připraven! Stavím! Vaši rozumím! Ano! Jak žádá! Co přikazuješ? Ano! Co přikazuješ? Ano! Do bojujme! 我们对你们胡思乱想从不好的，但你们的军事实力无可置疑。好吧，让炸弹，我想。阿诺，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 
杨杰士卡，是你派来惩罚我们的傲慢和原罪的人吗？Ano. Do útoku. Ano, pane. K vašim službám. Jak žádáš. Ano. Co přikazuješ? Ano, pane. K vašim službám. Ano. Rozumím. K vašim službám. Ano. Jak žádáš. Ano, pane. K vašim službám. Ano. Co přikazuješ? Rozumím. Jak Do žádáš. Ano, pane. K vašim službám. Rozumím. K vašim službám. Ano. Ano, pane. Vaši vzkazuje, vaši vzkazuje, jak žádáš. Ano. Ano, pane. Vaši vzkazuje, jak žádáš. Ano, pane. Co přikazuje, jak žádáš. Ano. Stavím. Vašim službám. Ano, pane. Ano, rozumím. Bojujme. Co přikazuješ? Ano, vaším službám. Jak žádá. Ano, pane. Ano. Bojujme. Do zbraně. Do útoku. Bojujme. Přikazuje. Zdarbu. Budíš. Stavím.
připraven. Stavím. Zařbu. Stavím. Ano. Do zbraně. Ano, stavím. Co žádáš? Žádáš. Čepu dřevo. Co přikazuje? Bojujme. Do zbraně. Bojujme. Do zbraně. Do útoku. Do zbraně. Ano. Ano, pane. Žádáš. Bojujme. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Co přikazuje? Jak žádáš. Jsem připraven. Stavím. Vašim službám. Rozumím. Vašim službám. Co přikazuje? Jak žádáš. Jménu hospodinu. Ano. Rozumím. Do zbraně. Žádáš. Do útoku. Rozumím. Ano, pane. Žádáš. Bojujme. Vašim službám. Ano. Stavím. Zdařku. Jsem připraven. Stavím. Ano, vaším ano, pane. Do útoku. Žádá. Stavím. Ano. Jsem připraven. Stavím. Vaším službám. Co přikazuje? Bojujme. Do zbraně. Bojujme. Zdařku. Stavím. Vaším službám. Ano, pane. Rozumím. Žádáš. Ano. Ano. Ano, vaším službám. Ano, do útoku. Žádáš. Zdařku. Stavím. Ano. Stavím. Jsem připraven. Stavím. Co přikazuje? Žádá. Ano, stavím. Ano, stavím. Vaši služba. Bojujme. Ano. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Ano, vaším službám. Ano, vaším službám. Do útoku. Jsem připraven. Ano, stavím. Jsem připraven. Žádá. Ano, stavím. Co přikazuje? Žádá. Bojujme. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Ano, ano, pane. Jak žádá. Co po mně žádá? Výkoda. Ano. Stavím. Vaším službám. Ano, pane. Rozumím. Ano, přikazuje. Ano, jak žádá. Ano, pane. Stavbu. Stavím. Stavbu. Stavím. Ano. Robím v dolu. Opravuju. Žádá. Stavím. Ano. Stavím. Rozumím. Do útoku. Bojujme. Ano. Ano, pane. Do zbraně. Vaším žádá. Ano. Ano, pane. Žádáš. Jsem připraven. Stavím. Co žádáš? Stavím. Jsem připravena. Ano. Stavím. Stavku. Ano. Stavím. Vaším žádáš. Přikazuje. Jak žádáš. Do útoku. Rozumím. Žádáš. Bojujme. Ano, pane. Rozumím. Vaším ano, pane. Co přikazuje? Do zbraně. Do útoku. Rozumím. Ano, pane. Jak žádáš. Rozumím. Jsem připraven. Stavím. Co žádáš? Stavím. Jsem připravena. Štěpu dřevo. Stavím. Ano, jak žádáš. Co vaším služba? Již kráčeš. Rozumím. Jak žádáš. Rozumím. Jak žádáš. Ano, pane. Žádáš. Bojujme.
Ano, pane. Ano, rozumím. To zbraně. Jak žádáš. Zář Bůh. Pravda. Ano. Vaším službám. Bojujme. Rozumím. Co přikazu žádá. Rozumím. Ano. Ano, pane. Ve jménu hospodina. Vaším službám. Rozumím. Ano. Vaším žádáš. Ano. Co přikazuješ? Ano, pane. Do útoku. Vaším službám. Rozumím. Ano. Co přikazuješ? Vaším službám. Co přikazuješ? Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Bojujme. Rozumím. Ano, pane. Ano, jak žádáš. Přikazuješ? Ano, pane. Žádáš. Vaším službám. Co přikazuješ? Rozumím. Ano. Vaším žádáš.多亏了你，杨杰士哥，布拉格是我的了。在这场冲突里，我会是你坚定的盟友，只要有力量。Ano, ano, pane, bojujme, ano, pane, rozumím. Ano, pane, vaším službám. Bojujme. Jak žádáš. Co přikazuješ? Ano, pane. Vaším službám. Ano. Ano, 我远远听到这声浪时，我终于明白了一个苦涩的道理：波西米亚人。Co žádáš? Zdáš Bůh, budíš. Ano, pane. Ano. Ano, pane. Co po mně žádáš? Ano. Co přikazuješ? Co po mně žádáš? Vaším službám. Rozumím. Ano, pane. Ano. Jak žádáš? Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Jak žádáš? Do zbraně. Ano, pane. Ano. Rozumím. Vaším službám. Ano, pane. Ano. Jak žádáš? Jsem připraven. Pravdu díš. Vykonám to. Ano. Co ano, pane. Jak žádá. Ano, pane. Ano, rozumím. Ano. Stavím. Ano. Ano. Ano, jak žádá. Co přikazuje. Rozumím. Vaším ano, službám. Pane. Rozumím. Co přikazuje. Bojujme. Do útoku. Jsem připraven. Stavím. Vaším službám. Žádá. Co přikazuje. Co přikazuje. Rozumím. Ano. Ano, pane. Jménu hospody konám. Jsem připraven. Stavím. Zdáš Bůh, co žádáš? Pravdu díš. Vykonám to. Díš. Ano, službám. Do útoku. Vaším službám. Ano, zdáš Bůh. Jaké řeká 势不可当的军队, 逼近了比尔森。 Stavím. Žádá. Stavím. Jsem připraven. Ano. Žádá. Budíš. Stavím. Co přikazuje? Zbraně. Bojujme. Ano. Ano. Zbraně. Co přikazuje? Ano, pane. Ano. Do útoku. Zbraně.
Vaším službám. Bojujme! Co přikazuješ? Ano. Stavím. Vaším službám. Vaším službám. Ano. Rozumím. Vaším službám. Zdařbu. Stavím. Co přikazuješ? Bojujme! Ano. Vykonám to. Ano, jak žádáš. Bojujme! Vaším službám. Do zbraně. Ano, pane. Do útoku. Vaším službám. Ano, jak žádáš. Ano. Bojujme! Rozumím. Ano. Ano, pane. Rozumím, jak žádáš. Ano, pane. Jak žádáš. Bojujme. Rozumím. Ano, pane. Do útoku. Ano, jak žádáš. Ano, pane. Vaším službám. Rozumím. Radši, budíš. Co přikazuješ? Žádáš. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Bojujme. Zdařbu. Stavím, stavím, stavím. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane.傲慢的市民丢给了我们，我们应该像狮子对老鼠一样大发慈悲，还是应该像西吉斯蒙德旗帜上的雄鹰一样毫不手软？波西米亚摆脱了外国皇帝、迂腐的教士和邪恶的侵略者，无私的梦想终于成真了。我们已经和敌对的胡斯支派和解，又打败了保皇党，现在谁也阻挡不了我们。我们要建立一个不受罗马教廷腐蚀，也不受贪婪外国皇帝染指的波西米亚，并以此来纪念杨胡斯。然而我杨杰什卡看不到这一天了。凡事都有定期，天下万物都有定时，而我所剩下的时间不多了。即便是现在，疾病依旧在迅速地侵蚀我年老的身体。上帝的战士们，听听我的遗愿吧。我死后，剥下我尸体的皮肤，把它用来做成鼓，让鼓声继续激励你们前行。当敌人们听到这恐怖的鼓声和成千上万的胡斯派的激昂的战歌时，他们
就会明白这个可怕的事实。当杰士卡即便已经入土，也会在坟墓里继续领导这支军队。